ceny. Pohodně. Kam jde? Jdete? Kluci, už musíte končit, jo? Filip... Oni tě neslyší za prvé. Počku. No. Jsem mrtvej. Aha. No. A za druhé, čekám teďka na patáž, on odejde a Hinek tam něco. Počkej, Hinek taky řekne. To je. Já už to chápu. Ano, tohle je Hinek. Už to chápu. Takže tady prostě padne random meteorit. OK. Teďka Hinek spadne. Zvuky cepé. Tak, Filip už to vypne. Tady jenom. Čekám prostě. Jo. Kamo, co to bylo? Pavouk? Čert, který ti skočí na hlavu? Mimino? Jste v pohodě? Jo, ale tam jsou turety. OK. Kolik turet? 4, 5. Vítě je mrtvej? Vypadá to, že jo. 4, 5 turet. Jo. Pozor. Dobrý. Něco tady je tady tam pr. More! A čekso. To je první věc. Vem to. Tamhle jsou další věci. Můžete pěkně počkat. Já to vskočím. Hajzla. Teďka vůbec nic neuvidím. Jau, potřebuji lopatu, dělej, vem lopatu. Vem tu lopatu, prosím, vem tu lopatu. Dobrý. Mám baterku, nádhera. Ještě tam něco zbylo, nezbylo, dobrý. Já jsem to pobral všechno, a akorát lopatu jsem. Gratuluju. Co to je? Tady nemáš chodit. Killer. Je to seriózní killer. Nic není. Co nic není? Ajajaj. Tam to dvakrát jednu lopatu. Okay, já zapnu. Pozor. Easy.
pojď. Jedna věta. Můj světa. Tak, když jsem tam byl naposledy. Okay. A už by možná mohla být pryč. Ukáž jinak psal pozvánku. Je, problém. Beru lopatu. Co pate? Maxwell. Je. Já jsem se ztratil. Hej Filipe, Kde to druhý? Filipe. Ty vole, tam Nemusíme jsem kupovat to označený, protože jsou to reální... Hoši, nekempěte v té loď, co mám dělat? Kde to vlastně? Nemám ne. Tak sejskam, ne? Sejskam. Můžu dát sejskam. Můžeš ještě sejskamnout, hele. Taková věc. No, ten motor tam. Ale ne. Já mám tolik skrapů. Zdar. Co tady je? Je tam aparatus, ale opáš ho tam pryč. Ne, pojď, hej. Two person. Dej. Ale já mám pořád na nejvíc skrepu, ne? OK. Máš to. Pryč? Hej, Smokey, pojď, dělej, pojď, Smokey, pojď, Smokey. Tak. Já jsem neřešil ještě vůbec nic, kámo. Já jo, hele, víš tak, zázvem všechno a teďka, hádej co tady je. Ber to, dělej. A jedem, ber tady ty věci, ber tady ty na zemi, jo? Jo, to jsou věci. Jo, ty jsou moje. Ty vole, revolver! Ty jsou moje. Kurva. Poprdele, to je zase bank, nevím. Počkej, tudy, jdeš dobře. Co se děje? Tady, za mnou. Gratuluju. Krokodna. Co to je? Filipe, gratuluju. Prdele. Káči. Vážně. Můžu jste šikovní. Je tak projím. No. Je tak trochu hlavně půjde strašně od státu. To bude extrémní. On je laké. No i když. To prostě. Za modu. Moje APčko. Co tam dělá? Bude si Terminátor. Nezastavitelný. No,